Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry Skyrim. Proč se mnou chce každý pořád bavit, tyjo? A dneska, než se vydáme na další úkoly, tak bych v první řadě chtěl prodat nějaký svoje věci. Protože opět jsme docela zaplněný, nebo úplně zaplněný, máme vlastně úplně naplněnou nosnost. A teď si nejsem jistý, jestli tady budu schopný najít někoho, kdo ode mě ty věci koupí, teda. Já myslím, že tady vzadu někde někdo byl. Jestli tady, teď nevím jistě, je to možný. Takže se sem skočíme mrknout. Už pomalu, sorry, to nechci. To nechci, tak počkáme, zkusíme chvilku počkat. Tak třeba 7 hodin. No i když to bude moc brzo ještě, to bude ještě moc brzo. To bude 5 ráno. A to asi nebude ještě úplně... úplně otevřeno jakože tady. Zkusím to, ne, ještě počkáme. Já bych počkal tak do... no, do 8. Že by, do půl 9. Co? Tak uvidíme. Tak pořád zamčeno, ty jo, tak zkusím ještě hoďku tomu dát. Pořád zamčeno. No kámo, neříkej mi, že neodevřeš. O, oh, hula, hurá, super. Použité zboží, nemám pocit, to je ono. Čau kámo. Potřebuji prodat tady u tobě nějaký věci. Jasně. Tak, Mates Kolzub. Tak, zbraně, co pa tady máme, císařský ruk. Hůl můžu prodat podle mě, protože ta mě jako orkovi bezmozkovi bude asi k ničemu. Ten meč si nechám, on je vybitej teda aktuálně, ale přece se ho nechám, protože bychom se potom mohli třeba nabít v budoucnosti. A ta válečná sekera, tu bych prodal, protože ta tam má něco s manou a manu já vůbec nepotřebuju, takže mi úplně k ničemu. Císařská zbroj, to asi můžu prodat, tu kovanou zbroj, ta je za docela dost peněz, mám jí hodně. To stejný tady. Kvalitní čepice, tam je jaký k ničemu, taky k ničemu, taky k ničemu. A amulet, jo. Sesení kouzla obnovy o 10% levnější, to já nepotřebuju, já žádný kouzla nepoužívám, já jsem bez mozek. A prsten můžeme taky prodat, takže jsme si ulehčili už trošku. Lektvary, ty se nechám všechny, svitky se nechám všechny, jídlo. A to si taky nechám asi všechno, aby se mohlo hodit. Různé. Já nevím. Jestli mi k něčemu jsou třeba ty granáty a tak podobně, jakože ty diamanty. Kromě toho kamenu duší, o kterém jsem mi psal, že se jim dají vlastně doplňovat ty kouzelný nebo očarované věci. A jo, my jsme si trošku ulehčili, zatím nám to bude stačit. A my se teda mrkneme, co máme tady za questy, co máme udělat. Zpráva pro bílý průsmyk, jo, to je s tou sekerou. Jo, máme doručit sekeru běloprůsmickému jarlovi. A to je něco s tou válkou, ne? Že on když nám ji vrátí, mám pocit, tak bude válka. A když ji nechá, tak válka nebude. Teď nevím, jestli bych úplně dobře, protože jsem úplně zmatený. Počkat, já si ten úkol zakliknu v první řadě, ať vím aspoň kam běžet. Tak a východ je tudy. Dobrý, super. Super, tak první část bychom zvládli. Trošku jsme si ulehčili, i když ne úplně nějak zásadně. A prodali jsme teda ty věci, což je super, máme za to nějaký prošule. Mrkneme se ještě na jednu věc, mě zajímá, kolik mám peněz. 2300, víceméně 400. To je pecka. Nasedeme na koníka a dojedeme tady jenom k tomu povozu. Tak tam jsme aspoň rychleji, tak se sem dopravíme pomocí tady koně, ne nějaký drak na obzoru, který bych mohl sundat anebo chcípnout. Vypadá to, že ne. Kámo, to neumí skákat nebo co? Tak super, jsme tady, tady slezeme z koně. A zaplatíme tady týpkovi, ať nás hodí do bílého průsmyku, protože tam se mi nechce jet ani na koni, to by bylo nadlouho. Takže se tam dopravíme pomocí tohle fráji, tady je, ne, tam nechci. Tam jsem nechtěl. Tak, chci jet do bílého průsmyku. Já už jsem se skoro nechal poslat na samotu. Počkat, nedá se tam normálně teleportovat, jakože i to, on má přes tu mapu, že bych musel platit. Já jsem na tuhle možnost úplně zapomněl, tyjo, jestli to jde teda. Čekat. Jo, chci. No super, proč bych za to měl platit, když se tam můžu přesunout takhle, tyjo. No tak super. Tohle nám docela ulečilo práci. Navíc jsme přímo tady u paláce. Tady jarla z bílého průsmyku. Tak co páně, nemůžu dovnitř, jo, můžu, dobrý. Dobrý, tak super. A jdeme za jarlem, jdeme mu dát sekeru, uvidíme, co nám na to poví tady. Běloprůsmický jarl. Já nevím, jak se jmenuje, tam to byl Ulfric, ne, tuším, jestli se nemýlím, v tom větrném žlebu. A tuhle ten frája je Balgruf, velkomožný, to se asi nebudu pamatovat, prostě já rozbíl a průsmyku. Jak sedí, nějaký boss. What's up, motherfucker? Tak,
Copa. Tak, co znamená být drakonozim, to mě nezajímá. Bouřní hňáv mě požádal, abych ti doručil tuhle sekeru, kámo. Je čas mu odpovědět. Tak ty by asi diskutovat s těma svýma pobočníkama. Opatrnosti nikdy nezbývá. Kořist čeká. Tak tohle je asi pro... A on s ní souhlasí. Takže tohle je asi pro válku a on je jakoby pro mír. Čeká, co pady si s ním promluvím? Chvilku vydrž, ale nechoď daleko. Já ještě chvilku počkám, jestli si s ním budu moc promluvit. Ať mám furt u něm to? Hele, moji poradci se stále ještě handrkují, ale já jsem se rozhodl. Půjdeš do větrného žlebu. Můžeš tu zase kterou vrátit našemu společnému příteli, sakra, že bude válka. Vážený Jarl z větrného žlebu čeká novou odpověď a ty mu ji doručíš. Tak jo, takže my máme úkol splněný a máme vrátit tu sekeru od tady Jarla z Bílého průsmyku Ulfrikovi z větrného žlebu. A to pravděpodobně znamená válku. No, uvidíme. Bude to zajímavý, uvidíme. Jak to bude vypadat až to, až to doneseme. Ale v první řadě, ještě než se tam vydáme, tak se mrkneme, jestli nemáme nějaký questy tady. Hele, slavná skupina bojovníků družníci je ochotná mne přijmout mezi sebe, nejsem náhodou už ten bouřnej háv. No co, když to zkusím, co se stane, uvidíme. Tak kam nás to zavede, tady, tady nás to vede. Jo, tady, tady v tuhletom baráku, to si pamatuju. Tak se tam jdeme podívat. Uvidíme, co nám tam hezkýho poví. Jaravaskr, nebo jak se to čte, já jsem to nesmíl ani pořád přečíst, tyjo. Tak ahoj, já vás tady zdravím. Tak jdem se mrknout dolů, sem vede šipka. Tak, tady do podzemí, tyjo. Underground tady. Tak, tady máme šipku. Už tam se musíme dostat tohle skříň, tady jsou dveře nějaký. Že by tudy? A super. Paráda, jsme tu. Ahoj, nesu ti tu štít. Výborně, čekala jsem na něj. Tebe si pamatuju. Takže stařík usoudil, že máš bojovného ducha. Je tebe dostal pořádnou nakládačku, to je jasný. Nemám ve zvyku se chvástat. Zabiju dřív než stěhne tasit meč. Tak co, budem naegovaný, anebo budem v pohodě skromný? A budeme skromný. A muž činu. Farkas. Did you call me? Of course we did, Ice Brain. Ty hlavu zamrzla. New blood. Oh, I remember you. Come on, follow me. OK, tak budeme tady následovat Farkase, který nám ukáže teda, kde budeme se odpočívat pravděpodobně. Nice to have a new face around. It gets boring here sometimes. I hope we keep you. This can be a rough life. Občas je to tu dost dlouho. Ale dobře. Take a bed and fall in it when you're tired. Thelma will keep the place clean. She always has. OK, takže tady jsou nějaké ty ubikace. Looks like the others are eager to meet you. Nemůžu dočkat, až tě uvidí. Ayala, if you're looking for work. Once you've made a bit of a name for yourself, Skjor and Focus. I haven't seen you before. Takže mi brál teda nějaký úkoly. Co je? Nebejt. Nestíhám. Mimochodem, jestli hráš nějakou práci. To já bych se stíhám teďka. Zprávu z pevnosti Bílém průsmyku. Potřeboval by tam nějakou pomoc. Nemám nejmenší tušení, o co v tom boji jde. OK. Zajdeš tam, budeš chvilku pouštět hrůzu a uděsíš toho cucáka, aby byl pěkně poslušný. A nikoho nezabít, OK. Tak to zvládnem. Nech tvé činy přinesou čest, jak tobě, tak družím. Dobře, takže máme další quest. Ale když jsi mi jaka zadal úkol, hned by mi spal další práci, jo. To je blázen. Blázen normální. Tak. Mrkneme se teda ještě jednou na questy. Takže počkat, co tady máme teda? Tohle je ten novej... jo. Alkoita Jensen z města Bílý průsmyk potřebuje dostat za vyučenou.
Dělá potíže někomu z města bydlí průsmyk, musí dostat zavěčenou, aby si uvědomil, jak se má chovat. Tak na to bychom se možná mohli mrknout v dnešním díle. Něco s tím kudy, pravděpodobně tudy nám ukazuje šipka, ale zkusíme jít tudy. I když vyjdeme pravděpodobně na zadní straně toho baráku, jestli se nemýlím, možná se mýlím, nemýlím se. A kudy má? Tak on je přímo v bílém průsmyku nebo někde mimo. No uvidíme, jdeme se za ním pomalu vydat, směrem k němu. A zjistíme, jestli je přímo odsud, anebo jestli je někde za hradbama města. Ty to nepřeskočíš. No okej, co se dá dělat? Tak tohle to bejdeme, jako normální lidé. A ne jako orkové. Tak. Ale na druhou stranu, kdyby to bylo venku z města, by mě to tahlo přímo k branám. A to se neděje zatím. Ale můžu to otevřít normálně, že já se sejvnu. Protože zase, abych to blbečka náhodou nezabil, což nesmím udělat. To nám přímo výslovně řekl ten... ten Fargas, nebo jak se jmenoval. Třebaš něco? Mám tu rozřešit jistý spor, rovačka. Takže rovačka, jo? Já tě zmasakruju. Oh, to byl úder. Tady máš, kámo, to brutálně rozsekáme, ten nemá nárok, tohle ten frajo. Já jsem bezmozek ork, chápeš, že na mě nemáš nárok, prostě. Tady máš vypínačku. Tak, počkáme chvilku na staminu. A přecházíme do útoku. A tady máš čočku. Tak co? Pojíš mi něco? Podařilo se ti porazit mě ve fairovém boji. To si piš, alkoholito. Tak co teď? Tak on dorazit, nebo co? Víš, co máš dělat. Nech mě prosím bejt. Teď je to asi nějaký zabugovaný, se mi zdá. Spolu tady chodíš jako ocas. No nic, jdeme ven, jdeme ven. Tak, já se asi musel znovu nastavit zbraně pravděpodobně. Jo, já jsem se nastavit znovu zbraně, tak já to dělám rovnou. Ať potom někde v boji potom nezjistím, že jsem bez zbraní. Tak, tady se nasadíme mečík a štít je v čem? Štít je v čem? To je oblečení. Asi ne, asi ne. Tady máme různé, tady někde najdu, to mi jde dole. Šperhák. Jo, kde jsou? Kde je ten štít, jo? Všechno. Kdybych věděl, jak se přesně jmenoval ten štít aspoň, ale já nevím teda, jakože jo. Já hledám prostě šojo teďka aktuálně, nebo se. Tak asi přímo štít to nebyl, takže si mrkneme ještě zbraně. A tady to prostě není, tady štít není nikde. Oblečení, kvalitní boty, čelenka nějaká, tady náhrdelník. To je svědky jídlo, písemnosti, klíče různé, to musí prostě jde tady. Tak postupně, kámen duší, kožešina sobí, sobí ingot, kožešina ingot šperhák. No jak jsem slepej nebo co? Pojď vytahnu meč. Tak štít nemám. Tak já nevím, já se vám mrknu potom. Každopádně teďka se jdeme vrátit zpátky za Fargasem, nebo jak se přesně jmenoval, já si to jméno pořádně nepamatuju. A vyřídíme mu, že jsme sundali alkoholitu, že jsme mu dali trošku čočku. Fargas. Ahoj. Tvůj problém byl vyřešen. Tak super, 100 zlata, pecka. Hledáme práci nebo nehledáme práci? Já se první podívám, jak to... Možná by se mohli vrátit tu sekeru ještě. Redguardku najít nějakou tady. Ale mě se vůbec nezobrazuje na mini radaru teda, aspoň nebo to nevidím. Tak ono asi, když je tam najít, tak je se budeme muset doslova najít a na to dneska kašleme. Dneska jdeme dokončit teďka tu zprávu pro bílý průsmyk, jdeme vyřídit u Frikovi, že Jarl sekeru odmítnul a že pravděpodobně bude následovat válka, což je teda docela zajímavý řešení, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet a co nám na to poví sám Ulfric. Tak, pěkně tma, jo, hvězdy. Wow, to jsem není ani měsíc, to je spíš jako Mars, tyjo, z tohoto pohledu, nebo něco takovýho. Tak kudy má, tudy. Jo, tak super, jdeme ven. Pecka, no hlavně, že tady štít je, a já ho prostě u sebe nemám. No já se doma ještě jednou podívám.
Já jsem možná jenom slepej, možná jenom jak já to zběžně vždycky projedu. Ale všechno, to je prostě být musí. Jak to zběžně projedu, tak třeba jsem ho někde přehlít, jo. Tak, blablabla, to ne, šupiny, spár. Musí to být slovo štít, já vždycky hledám, teď hledám na konci slovo štít, jestli. Mám zůstřed síly, duší, kožešina, sír, zbroj, med strachu. Tak jsem opravdu už slepoň, ty tam někde byl, se mi zdálo, nebo jsem to zdálo, opravdu. Teď jsem mu vychlastal lektvar, super. Lidský šíp. Já jsem opravdu slepej, tyjo. No není, no mě tam není. Co to svítí? No dej to, ty co to svítilo? To bylo, jak jsem vychlastal ten lektvar, určitě totiž, tím to bylo. No nevadí, štít nemáme, ale my jsme neměli nějaký extra dobrý, takže i kdyby náhodou nějakým způsobem zmizel, tak se ještě koupím jiný, to není zase nějaký extrémní problém. A my si jdeme dopravit opět do větrného žlebu. Pomocí toho povozu tady. Co je to tady? Stan, tyjo, nějaký velký vak. Vykrást. Co tady máš dál? Víno, beru. Krás koší, to nechci vykrást velký vak. Mrkev, jo, vždycky jsem chtěl mrkev, super. Když košík, já jsem vzal celý košík, já myslím, že ho vykradu, ono nic. Tak nevadí. Tak, my běžíme pryč, pohodička. Tady je náš kůň, ne, jestli se nepletu. Jo, je náš. Ale to teďka nepotřebujeme. My teďka se chceme dopravit především do větrného žlebu. Tak, chci do větrného žlebu, kamaráde. Větrný žleb, 20 zlatáků. OK. Naskočíme a on nás tam teda odveze. Je, no tak. Tak, jedeme. A ty jo. Opravdu to vypadá na válku, no. Jestli jste dobře pamatuju z minulého dílu, tak mám pocit, že říkal, že když tu sekeru vrátí, takže to bude válka, no. Takže my teďka jdeme. Mám tu koně. Já se jedu k městu, ať se tam nesápu po vlastních. Tak, Lojzo. A tudy ne, to je špatně. Tak, super. Drak někde, já si furt tak trošku jakože rozlížím, jestli, jo, to jsem nechtěl. Jestli náhodou někde se neukáže ten frajer, který tady byl už jednou. Ale vypadá to, že ne, mě by zajímalo, když tak mi napište do komentářů, jestli je to opravdu nějakým způsobem, jakože random nebo náhodný, to, jakoby ty útoky těch draků, anebo kde je můžu najít, já bych docela šel nějakýho, prostě vyfajtovat, ale, i když bych třeba chcípnul, ale prostě jenom tak to zkusit. Tak než tak napište, jestli se dá nějak najít, nebo jestli to nějak náhodně a musím počkat, tak znova se ocitnu nějaký situace, kdy napadly nějaký město, kde jsem zrovna byl, nebo něco podobného. Protože to by mě opravdu zajímalo. Tak, a my už jdeme teda k Ufrikovi samotnému. Uvidíme, co pěkně nám poví. Tak, šup tam. Cože? Ne, nikdo mi buchty neukradnul, jo. Skoro, někdo mi ukradnul štít, ne buchty. Trošku se sekla. Tak, ty nejsi on, že ne? Your life, to ne. Tady je někde zalezlej. Čau, Ulfriku. Tak, Jarl z bílého průsmyku tě vrací tvou sekeru. Nemám náladu na žertu. Bílý průsmyk je tvůj, Speak with Ulfric. He's expecting word from Whiterun, wherever you are. Is any man ever ready to give the order that will mean the deaths of many? No, but neither is every man able to give that order when he must. But you are that man, Ulfric. You've been that man before, and you'll be him again. And these men and women, they call themselves... Snaží přesvědčit k tomu, aby zaútočil. They believe in you. They are the meanest, toughest sons of bitches Skyrim has to offer. And they want this. They want this as much as you do. Perhaps they want it more. You're certain we're ready. Whiterun's army will no doubt be bolstered with... Prosím, posily od Legie. And those walls around Whiterun are old. But they still stand. We are ready. To nám přesvědčí asi. To asi bude útok. If you would only ask me to do it.
I'm sure you could do it too. All right. This is it. Yes. Hmm. Takže útok, tam byl plus mik. A new day is dawning, and the sun rises over Whiterun. Aye, and the sons of Skyrim will greet that dawn, teeth and swords flashing. So it begins. Make haste to our camp in Whiterun. I want you. Tábor v dlém průsmyku, chci tě mít v první linii. Your place is on that battlefield. I need you there. Rozkaz. Mou rukou zemřou mnozí. Whatever gods they still believe in. Talos be with you. Okay. Okay, takže máme nový úkol. A to je bitva o nový průsmyk. To máme tady. Získají rozkazy od generála jménem Galmar Ranas. Ale na to se podíváme až v příštím díle, protože tohle pravděpodobně nebude úplně krátký quest. Dneska jsme už dali přes zubu jednomu Alkoitovi. A já se s váma teda tímhle rozloučím. Věřím, že vás dnešní let's play se Skyrimu bavil. Pokud ano, určitě dejte like, koment, odběr anebo sdílejte. A já věřím, že u dalšího let's play z hry Skyrim anebo u úplně jiný hry se opět uvidíme. Takže já přeju zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.